Dámy a pánové, katastrofa nastala. Nastala tady těžká katastrofa. Já se omlouvám, že začínám tímto pohledem. Nicméně, jak si můžete všimnout, na obrázku sněží. A sněží všude, dámy a pánové, to jsem vážně nečekal. Dovolte mi, abych vás přivítal u třetí epizody z této fantastické hry, jejíž jméno je Planet Zoo. A dneska se podíváme na trošku obohacení výběhu, nakoupíme nějaké nové zvíře a budeme pokračovat ve vedení zoo. Jak si teda můžete všimnout, všude sněží, jenom tady už není sníh, je to tím, že jsem sem přidal ohřívače, které jsem předtím tak nějak asi zapomněl. Dobře, asi jsem se na to úplně vybodl, ale OK. Nastavil jsem je na 25%, na 25 stupňů, tak stejně jsem to nastavil naším tapírům. O tom, jaké teplotní rozměry tyto zvířata můžou mít, jsem se dočetl v zoopedii. Nebyli úplně šťastní, čekám, že za chvíli... Omlouvám se za ten Facebook. Čekám, že za chvíli přijdou ochránci z Greenpeace a budou mi tady řvát. Sekundičku, já jenom vypnu Facebook. Omlouvám se ještě jednou za ten zvuk. A blaho bylo úplně na nule. Takže želvy prostě řvali, že tohle ne. Tapíři taky. Ale okay, tady ještě trochu sněhu mají, takže ještě tady přivedeme jeden oteplovač pro jistotku. Tady ohřívače a chladiče, ohřívač. Tady si můžeme všimnout teplotní mapa. No, oni mě v tutoriálu něco takového říkali, ale já jsem na to úplně jako nedával moc, jako nedával jsem tomu velkou váhu. A dopadlo to tak, že mi málem zdechli oboje zvířata. Děkuju moc. OK, dáme ohřívač, ať nemají sníh ve výběhu. Nastavíme ohřívač na 25 stupňů. A můžeme si pak všimnout, že sníh pomaličku začne mizet. OK, dále, co mi bylo vyčteno, že zvířátkům nedávám pelíšky. Já jsem takovej docela sadista, jenom bych chtěl upozornit, že jestli se na to dívá někdo z Greenpeace nebo z Pety, tak předchozí díly hrál můj bratr, ne já, OK. Takže pelech ve výběhu. Sorry, kuce, sorry, já se fakt omlouvám. Tady máte dva pelíšky, tyjo, je to pro něho vlastně. Jasně, že ono vlastně asi to tak vypadá, že to může být pro všechny. I pro želvu, želva sloní, jasně, taky sem dáme pelech. Asi i té želvě sem přidám jeden výběh. Jeden ještě vytápěč, vidím, že tady je sníh, to by se úplně nemuselo líbit. Tak, a dneska už dámy a pánové, dneska trošku budu hrát za kamerou. Nechám chviličku zoo běžet, abych ji stabilizoval ekonomiku, protože... Okay, pustíme si hru, protože dostávám se do mínusu. A taky chci už nějaké hezčí a určitě lákavější zvíře, než je želva a tapír. Takže se na chviličku odhlásím a nechám to tady chvíli běžet. Rozhodl jsem se sem přidat další vzdělávací tabuly, ale jak dobře vidíte, s těma tabulama mi to prostě nejde. Dámy a pánové, budeme mít medvědy ušatý. Oh yeah, budeme mít medvědy. Takže jo, OK, ale medvědům uděláme nějaký takový hezčí výběh, který bude třeba zapuštěný do země s nějakým mostem a tak dál a tak dál. Gen plodnosti, no nic moc, tak snad to bude v pohodě. Jinak, trošku jsem pokročil, dal jsem sem nějaké televize. Trošku mám víc financí, ovšem nicméně to jde pořád to jde dolů. Nicméně. Postavíme nějaký hezčí výběh pro medvědy. Nějaký velký, krásný výběh pro medvědy. To by mohlo být celkem fajn. Myslíš, že to bude v pohodě? Já si myslím, že celkem jo. Takovou džuznu se bych udělal, to si děláš legraci. Já jako doufám, že potom nebudu moc vyběhnout. Ale... Já v to jako teda dost předpokládám. No, tak když tak tady budeme mít pár... No, jak to jen říct. No, dejme tomu, že nebudou medvědi potřebovat potravu. To je nějak tak jako dokola šikovně. Tak jinak, zkusíme posunout tady tu budku. Sem, jeďte sem. Jak tady chystal to jídlo, ne?
vončo, to je vončo, to je vončo. Tak, akorát teď se naskýtá otázka, jak se tam dostane ten. Jak se tam vlastně dostane za ten. Ošetřovatel. Ajajaj. Jsou tady nějaký schody, nebo? To nevadí, to je problém budoucího rolíska. Fúha, dámy a pánové, je dostavěno. Tohle bude nový výběh pro medvědy. No, vidíte správně, budou se tady moc lidi i procházet, snad to bude fungovat, já tomu pevně věřím. Trvalo mi to hodně a stálo mě to hodně úsilí. To je až neuvěřitelný, jak já dokážu občas věci prostě spackat. Nešlo mi tady postavit plot po cestu, no potom, no, nebudem se asi k tomu úplně vracet. Musel jsem tady všechno posouvat a tak dál. Nic, jdeme přesunout naše medvědy. Protože už je na čase, samozřejmě jsem si toho prvního vyzkoušel už přesunout. Tak. Tak. Teď pustíme hru. Tak, myslím, se tady podíváme na želvy. Ahoj. Všechno v pohodě. Blaho, co se ti nelíbí, velké, středně velké, jak to? Obohacení, jasně, nemáme hračky. Co ten výzkum? Tak, najmeme ještě jednoho veterináře. Samozřejmě finance pořád klesají, ale věřím, že najmout veterinář. Ale věřím, že medvědi by mohli někoho přitáhnout do zoo. Tak dáme výzkum. Řekl jsem, že dáme výzkum. Tak, probíhá výzkum. Já jsem to nepřiřadil. Ty vole, dámy a pánové, já jsem Pepega. Já jsem to minule nepřiřadil. Ajajaj. Tak to jo. Tak to je výborný rolísku. Jak říkám, kdyby to náhodou viděla Peta, tenhle díl vůbec nehraju. Ano, to můj bratr, někdo z rodiny, já za to opravdu nemůžu. Tak, bude dodávka medvědu. Jestli on uteče, dámy a pánové, mě prostě trefí šlak. OK. Wow, a máme levitujícího medvěda. Woo. Halo? Jak valí, ne? Jak valí pašák? To si děláš legraci. To je frajer. To je frajer. Tak to je hustý. Tak to je hustý. OK, nic. Dáme se do... Ještě mu tady upravíme výběh. To vám říkám, že musí lákat ty lidi. To prostě musí lákat. Tak. Blaho. Tak co? Jak na tom seš? Terén. Terén. Velice nevhodný. Jak to? Jovo může aj lézt? Ajajaj. Ajajaj. OK. Chce víc vysoké trávy. Chce víc půdy. Chce víc nízké trávy. Zařídíme. Je to bude rychlovečka. Řekl roli a dělal to tak 2 hodiny. Fúha, dámy a pánové, tak to bylo teda něco. Asi jsem neměl dělat tak velký výběh, asi jako jsem to trošku s tím výběhem přehnal. Ach jo, ještě jsem tady udělal medvědu jeskyni, ona ještě není narovnaná. Ach jo, už se tady s tím, už to tady zaskládávám hodně dlouho. Už jako... Jestli ti lidi nebudou mít rádi, nebo jestli nebudeš mít mladý, tak prostě tě prodá nejrychleji, jak to půjde. Nejrychleji. Tak, dáme ti sem ještě pelech. A... Tak, medvědi potřebují obrovský pelech totiž. Víš co, snaknu vám tam 2 dohromady. Tak. Výbor, kdybych to věděl, že se to vykope sám, tak to nedělal. Tak, to je náš medvědí výběh. No, dejme tomu, že je trošku větší, než jsem chtěl. Trošku dost větší. Malá miska na krmení, no jasně.
Nádoba. Velkou. Jedině velká. Tak. Předpokládám. Jasně. Doufám, že vás sem jako budu moc dám, mám tam sem víc těch misek. Budete se krmit přímo pod mostem. Dáme sem ještě. Oni tady mají aj velkou, proč skládám tady ty malý, když můžu dát jednu velkou? Jaha, on nemůže, OK, toto, ne, OK, a tady, ne, no nevadí, tak jindy. Tak ještě ti sem dáme pár sloupů, aby si mohl lézt. Tak. A ještě na vodičku. Doufám, že tobě moc sníh nevadí, protože řekl bych, že ti tady za chvíli bude sněžet. Dostaneš se k tomu? Tak. Joj, to jsem trošku, no to jsem trošku možná přehnal s tím výběhem, ale to ničemu nevadí. Tak. Tak co, frér, ne, nechci, ještě to zpomalíme. Tak, už ti sem dali i samičku. Tak samička, až přestane levitovat, tak se k tobě určitě přidá a samce teda. Jo, tak ten už je velký. On má aj přitažlivost velkou. OK, přiřadíme a obohacení. Pohodě. Obohacení, akorát ty hračky, no ale... To vyzkoumáme časem, to věřím, že vyzkoumáme, dámy a pánové. Jo, už se prohlížil. Tak, ještě ale akorát se musím dát jednu věc. Protože moje zoo prej moc neinformuje zákazníky, návštěvníky. Tak si dáme zařízení. Samozřejmě cedulu nekrmte zvířata. Tak, dáme sem. A tady si můžete něco přečíst o medvědech, tady někde. Ne, tady ne. Ta tráva, jak tady prorůstá, to není dobrý. Ajajaj, to není dobrý. Potřebuju nějak lidi. Dělávací tabule k výběhu. Je mé oblíbená část, kdy snapujeme televizi. Tak, zvednem tě. Ale no tak, co je? Jo, takhle. Halo. Ne. Uprchlo nebezpečné zvíře. Ajajaj! Jak se sem ten zmrd dostal? Ajajaj! Aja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 j! To není dobrý. To není dobrý. To si děláš legraci. Jak to, že to ten zmrd přelez? S možností lezení. Já jsem takovej kreten! On de facto po... Ty vole, jsem kretén. No. Ty vole, já jsem debil. Teď to mě mohlo napadnout. No, pozdě medvěda honit? No. Oh, Ajajaj. Ajajaj, dámy a pánové, ajajaj. Ale ne. Aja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 j
Jo, oni je... Aha. Aha.
Takhle. OK. Oni se dají automaticky do toho. Ach jo. Proč máš nízké blaho? Teď to je fajn, ne? Co když mi dám z klece? Ajajajajajajajaj, to si děláš legraci. Dostal jsem nějaký dárek. Super. Jasně, že je nízký blaho, když je zavřené to. Ty už nevylezeš. Tak. Sem přijde nějaký frér a přesune tě, viď? Jak zdrl. To si děláš srandu. Tak, chceme ještě malou chatu ošetřovatele. Dáme tady. Hezká cesta, fakt jako super. Co to zase zvoní? Můžete někdo prosím přijít? Inspektor? Na cestě do výběhu. No, nemyslím si, že až uvidí medvěda vedle výběhu, asi nebude nadšenej. Ježíši, dneska ty vole, to je díl tohle. Myslíte si, že si té krabice všimne? Po návštěvě Esmeralda. To by se nelíbilo naše želvy. Zvíře Esmeralda hladový. A tak, že by se najedli? Jako... Děláš si srandu? Dobře. Uděláme ty koryta dvě. OK, jako není problém, no. Želva, sloní, dobře. Proč je to zablokované? Dobře, asi protože je tam inspektor. No. Té krabice si nevšimne, to nevěřím. To si děláš legraci dneska. Tak. Tak, pracovní oblast. Tohle nikdo nepoužívá. A chci ti dát jakoby novou. Zaměstnanec. Tak, jedna, dva, dva, novou, až tady. Veš mi na starost medvídky, není zač. Tak. A vidíš tu krabici tady? Můžeš ji prosím dát do výběhu. Jako jí se patrně v té krabici asi nebude úplně. Kam jdeš, ty pepego? Ne, vem tu! Ach jo. Tak, ukáž. Výběh 3 hvězdičky z 5. To není tak blbý. Výběh 1 na cestě ke zvířeti. Dítě nádherný, dítě super. Jsi v pohodě, že jo? Akorát ty hračky, no. Jo, on spí, jo, on spí. Je krápe, to je hustý. Jako ten inspektor. Čistíš výběh. Super. Jsi v práci, jsem na nebi. No, výtečně. Nemusíš už zvonit. VIP hráš do rozhodu. Tak, zo. Chata ošetřovatele malá. Zařízení bez elektřiny. A, chápu. OK. Jasně. Ne. Tady. Tak. Zase tady klíčí nějaký transformátor. Tak, tady si toho lidi asi nevšimnou, takže nemuseli. Když to prostě už musím a nedám k tomu cestu. Nízké blaho. Co pak se ti... Jak leze po těch stromech, ne? No, OK, není to úplně dobré. OK. Dejme tomu, že pár chyb to ještě má. Kam jdeš? Jo, on leze dolů. OK. Ale proč máš nízké blaho?
Společnost. Zvíře má velké problémy se společností. Stres. Zvíře je ve stresu. Snaží se schovat. Pořád jsi ve stresu? Já si myslím, že už nejsi, že už je všechno v pohodě. Vždyť jsi utekl... A já tady ještě... Já tady nedodělal toto. OK. Dobře, snapneme to na to. Na tu ceduli. Very good. To si ze mě děláš, ale už srandu. Tak, super. A zapomněl jsem na tu nejdůležitější, ale doopravdy nejdůležitější. Nejdůležitější věc. Ne? Ne? Tady? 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 Tady, já doufám, že nevyleze potom stromě na tu cestu. Tak jo. Dámy a pánové, to bychom pro dnešek měli, já jsem z toho normálně unavený už dneska. Co je? Nízké blaho, ale proč? Ty volám se, že... Ty pepego, come on. Procha po... Ale ty... Kamo, teď máš doslova kilometr. Teď máš doslova kilometr, ty vole. Plocha poníž jde les. Máš tady jako málo těch klacků, vole, na který můžeš vlez. Jo, on se bugl, jo, on se bugl. Mhm. Tak to je fakt výborný. Ach jo. V rámci výběhu to jde, jo, ok, super, aspoň že tak. A můžeš ty Pepego, prosím tě, přece, jestli opět... Já tě varuju, vole. On je... Retardovaný medvěd. No, tak už víme, který je retardovaný. Tak pět, to je super. Dámy a pánové, tímto se s vámi rozloučím pro dnešní epizodu. Bylo to pro mě velice namáhavé. Velice namáhavé. V offscreenu dám do pořádku nějaké věci, vyzkoumáme nějaké hračky a tak dál. Rád vás uvidím dneska večer na Twitchi. A za každý like, odběr, koment budu rád. A pro další epizodu mějte se.